já vás tady vítám. Ještě než začnu mluvit, tak se asi zeptám vás, jestli mi můžete zvednout ruku, kdo z vás je programátor, kdo z vás si třeba dělá svoji hru ve volném čase. A kdo z vás, co si dělá tu svoji hru, tu hru dostal ven? Počítá se demo. Počítá se demo. Tak to je asi všechno, co mě zajímalo. Možná taky. Pro ty z vás, kdo nejsou programátoři, nemusíte se bát. Já jsem se to snažil dělat tak, aby to pokud možno nebylo úplně technický. Není tam ani jedna ukázka kódu. A snad jako vás to úplně neunudí. Pojmenoval jsem to umění bastlit. Protože váš kód opravdu nemusí být dokonalý za každou cenu. A rád bych vám dneska jako řekl, proč si tohle to myslím a doplnil to třeba o nějaký, no ne, úplně důkazy, ale myšlenky, které to podporují, dejme tomu. Nejdřív si asi jako musíme říct, co je to dobrý kód, aby jsme mohli poznat, co je to špatný kód. Potom bych rád řekl něco o hrách a proč jsou trošku jiný druh softwaru, než třeba bankovní aplikace nebo další software, který jako prostě používáte, ať jsou to webové aplikace a tyhle ty klasické věci, prostě co nejsou hry. Další, co tam mám, proč dobrý kód, nutně nemusí být vždycky to nejlepší, co potřebujete v tu danou chvíli. Pak bych rád jako rozebral, kdy je v pořádku začít psát ten špatný kód místo toho dobrýho. Protože asi nikdo nechce psát špatný kód furt, to by nebylo úplně ideální, si myslím. A poslední bod, to je to umění v tom bastlení, jak psát ten špatný kód tak, aby jste se vyhnuli nějakým negativním následkům, který by to mohlo mít. Tak začneme tím, jak by měl vypadat dobrý kód. Dobrý kód by se měl snažit o co nejmenší možnou složitost. Protože programování samo o sobě už je poměrně složitý problém a tahat si tam ještě složitost navíc, kterou není potřeba, asi nikdo nechceme. Kód potřebujete nějak upravovat, není to, že ho jednou napíšete, už na něj nikdy nešáhnete. Takže mělo by být, pokud píšete dobrý kód, mělo by být snadný ho upravit, aby dělal pořád to, co potřebujete. Neměl by být moc provázaný ten kód, prostě nechceme tam vytvářet závislosti, které nejsou potřeba, protože když je všechno závislý na všem, tak to vede jenom k problému. A zase k zatahování té složitosti do toho kódu. Prostě to není něco, co bychom chtěli v dobrém kódu mít. Měl by být rozšiřitelný, to znamená, chci, aby ten kód dělal něco, co doteď nedělal. Zase mělo by to být snadný, pokud jsem psal do té doby dobrý kód. Měl být znovu využít. To znamená, jednou jsem napsal něco, co řeší nějaký problém, mám podobný problém, nechci to psát znovu od nuly, chci použít to, co už mám hotový. Zase dobrý kód by mi tohle měl umožnit. Dobrýmu kódu by mělo být jedno, jestli běží na telefonu, na konzoli, na počítači, prostě můžu ho vzít a dát ho tam, kde ho potřebuju. Nemělo by tam být nic navíc. To znamená, nechci psát kód, který nebudu využívat, který mi tam zatahuje něco, co nepotřebuju. Tomu by se dobrý kód měl vyhnout. Měl by být vrstvený, to znamená, že mám v tom kódu vrstvy, každá vrstva se mi stará o to, o co se má starat a nešahá mi do těch dalších. Měl by používat nějaké standardní techniky a nástroje, které jako lidi znají, jsou na ně zvyklí. Není úplně dobrý používat něco úplně šíleně vlastního, extrémně jako složitýho, jinýho než to, co dělají všichni ostatní, protože pak tomu budu rozumět jenom já. Ale co je hlavní a co podle mě dost často chybí, když se mluví o tom, co je dobrý kód, tak by měl dělat to, co se po něm chce. To znamená, měl by fungovat. Jaký by měl být náš motiv vlastně ten dobrý kód psát? Tak ten první případ, kód je věc, která se často upravuje. Kód většinou napíšete jednou, máte ho napsaný a ten nejčastější use case je, že pak prostě někdo přijde a ten kód po vás čte, potřebuje tam něco upravit a to se děje mnohem častěji, než to, že napíšete ten prvotní kód. Proto by ten prvotní kód měl dobrý, aby jsme to usnadnili těm lidem, co k němu přijdou po nás. Pak je tam nějaký vznik nějakého technologického dluhu.
prostě, když tam začnu dělat něco šíleně špatně, ono to může chvíli fungovat, ale ono se to jmenuje dluh z nějakého důvodu. Je to prostě dluh, který dřív nebo později budu muset zaplatit. A platím ho jako prací svojí nebo toho, kdo dostal ten kód po mně a časem, který tím, nad tím strávím. Asi každý z nás prostě, co něco dělá, to chce dělat dobře. Takže to je další jako motivace, proč psát, proč se snažit psát dobrý kód. A můžou to být nějaký externí tlaky, to znamená jako prostě moji kolegové na mě tlačí, píšeš to jak prase, prostě potřebujeme, abys to psal líp, nedá se to po tobě číst, nedá se to po tobě přepsat. Máme ve firmě kódex standard, je to tlak nějak managementu. Prostě tohle nás může taky motivovat k tomu psát to dobře. A jednoduše si chceme usnadnit tu práci, protože když ten kód splňuje ty věci, o kterých jsem mluvil předtím, tak prostě naše práce, až ho budeme upravovat, o tom bude ta naše práce snažší. Usnadňujeme tu práci sobě, usnadňujeme lidem, kteří pracují s náma. Takže to je taky něco, co by nás mělo prostě motivovat k tomu psát to dobře. Ale asi tady všichni jsme jako nějakým způsobem interesovaný v hrách, buď je přímo vyvíjíme, nebo nás prostě zajímají. A hry jsou trošku jiný druh softwaru, než jak jsem říkal, třeba bankovní aplikace. A čím se ty hry jako primárně liší, je, že hra se snaží o maximální využití zdrojů a typicky to bývá věc, která žije jenom omezený čas. To znamená, vydám hru, vydám k ní pár pečů, možná datadisk a tím jsem s tím končil. Nebudu prostě 10 let tu hru upravovat. Samozřejmě výjimka jsou v poslední době populární live service hry. Tam jako pokud někdo děláte live service hru, tak se asi úplně neřiďte tím, co tady dneska budu říkat, protože pro vás by to úplně dobrý nemuselo být. Nemuselo by to skončit pro vás dobře. A právě u her, kolikrát může být důležitější, když je ten kód prostě efektivní, než když je čistý a hezky se čte. Prostě hra, jako dneska všichni máme, že jo, 140 Hz monitory a chceme, aby nám ta hra běžela hezky, rychle, plynule. Takže často je pro nás důležitější, aby ten kód běžel rychle, než to, aby dobře vypadal, dobře se upravoval. Tím, jak ta hra prostě jednou vyjde, dostane pár pečů, tak chceme, aby od začátku ten kód byl stabilní a bylo tam co nejméně chyb. Tohle je ukázka špatného kódu. Tomuhle byste se jako asi chtěli vyhnout. A teď si povíme o tom, co je to špatný kód. Především špatný kód se špatně čte. Otevřete kód, vidíte, že nic nevíte. Jako typicky prostě to asi nebude kód, který je napsaný dobře. Nebude splňovat ty kvality, které jsem říkal, že má mít dobrý kód. A jasně, když prostě dlouho koukáte do kódu a najednou máte nutkání buď udělat něco sobě, nebo tomu člověku, co to napsal, nebo aspoň praštit do zdi, nebo rozbít klávesnici, tak to bude mít asi svůj důvod. A samozřejmě jakýkoliv kód, který nedělá to, co má, je špatný, i když je napsaný nádherně. No a už se pomalu dostávám k tomu, proč nemusí být vždycky ideální psát ten kód dobře. Tady jeden z příkladů jsou refaktory. Asi o nich něco povím trošku později. Každopádně, jak jsem říkal, to dobrý nemusí být vždycky to nejlepší, co v tu danou chvíli potřebujete. Protože snaha psát ten kód vždycky dobře může velice snadno vést k tomu, že pak začnete overengineerovat věci, prostě píšete to zbytečně složitější, než by v tu danou chvíli bylo potřeba. Jenom z toho důvodu, že chcete, aby prostě ten výsledek byl dobrý. Ale když máte něco prostě extrémně jednoduchého, co napíšete jednou, nikdy v životě už na to nesáhnete, protože takové věci taky vznikají, tak je zbytečný nad tím vytvářet obrovský systém, kdy to budete moc rozšířit, předělat a ono se to pak nestane. A vy jste na tom strávili spoustu času, úsilí a vlastně zbytečného, protože výsledek je ve finále stejný. Což pak může vést k tomu, že se zacyklíte a neustále refaktorujete. To znamená, něco napíšete, rozšiřujete to, najednou zjistíte, že ten kód už není v takovém stavu, v jakém byste si představovali,
tak ho vezmete a přepíšete ho líp. A zase, chvíli máte krásný kód, se kterým jste spokojený, začnete tam přidávat funkce, rozšiřovat to, dostanete to do špatného stavu. A co jdete udělat? Zase to přepíšete tak, abyste s tím byli spokojení. Což ve finále může být k tomu, že píšete víc kódu a víc pracujete na tom, abyste měli hezký kód, než na tom, abyste posouvali tu hru, kterou chcete na konci vydat. A jak jste asi viděli, tak požadavky na to, aby ten kód byl dobrý, není jich málo, je jich hodně, co musí splňovat ten kód, aby jako opravdu jsme si mohli jako říct, jo, tohle je hezký, s tímhle jsem spokojený. A když budete se snažit plnit tolik požadavků a ještě do toho vytvářet hru, tak je to prostě náročný a může to být zbytečný. Teď tady jedno moje takové tvrzení, že i když se nám povede napsat ten kód dobře, je úplně skvělej, tak to vůbec neznamená, že jsme udělali dobrou hru. Protože tomu hráči, který tu hru hraje, je ve finále úplně jedno, jak je to vevnitř udělaný. Pokud je ta hra zábavná, baví ho a prostě funguje a dělá to, co má. A ve finále to je jedno úplně všem, kromě vás, když tu hru píšete. Já tady mám takový příklad. Tohle, co jsou tam ty obrázky, tak to je sádrokartonová zeď ve výstavbě. A ta sádrokartonová zeď by měla vypadat nějak takhle. Jsou tam ty kovové příčky, ty mají daný rozestup, přesto jsou desky. A dokud ta zeď stojí a zvenku je hezká, tak vlastně nevíte, jestli vevnitř vypadá tak, jak má. Mně se tohle stalo, když jsme v kanclech v zasedačce potřebovali připevnit na příčku televizi. A já jsem optimisticky nastoupil, vzal jsem si vrtačku, ta televize je docela těžká věc, potřeboval jsem to dostat do těch kovových příček, ne do toho papíru, co je na tom. Tak jsem si našel příčku, standard je, že je to od sebe nějakých 60 cm, našel jsem si jedno místo, kde to bylo, a říkám, dobrý, půjdu svisle pod to, v té rozteči, co potřeboval jsem tam dát 4 díry. Našel jsem si jednu, trefím železo, dobrý, jdu svisle dolů, tam musí být železo, že jo? To jde prostě svisle dolů, svisle pod tím musí být železo. Nebylo. Říkám, hele, nevadí, půjdu tady 60 centiáků doleva, vodorovně. Tam musí být železo. Nebylo. Jakoby v té zdi ve finále bylo asi 20 děr, tam jsou do dneška, ale to je jedno, jsou schovaný za televizí. A ve finále nějak s magnetem nebo nějakým detektorem kovu se nám podařilo ty příčky najít. Tu zeď jsem neboural, takže doteď nevím, jak tam ty příčky jsou, ale rozhodně ne takhle. A dokud na tu zeď nebylo potřeba přidělat televizi, tak prostě s tou zdí byli všichni spokojení. Byla hezká, byla rovná, byla bílá. Jako moc pěkná zeď. A s tou hrou je to vlastně dost podobný. Protože máte super hru a vevnitř to může být zbastlený jak prase. Jako prostě otevřete ten kód a chcete se oběsit, ale když ta hra je dobrá a lidi baví, tak je jim to úplně jedno. A vlastně je to doteď jedno všem, kdo tam jdou do té zasedačky a vidějí tu televizi. Jediný, kdo se s tím trochu potrápil, jsem byl já, když jsem ji tam předělával. Takže když máte ten špatný kód a někdo to po vás vezme, tak si většinou nějak poradí. Není to takový, že to celý zahodí a napíše znovu. Já jsem taky nezboural zeď a nepostavil jsem ji tak, jak má být. Jo? Takže to je prostě... Ten člověk vás bude nenávidět, co to po vás bude přepisovat, ale může vám to být jedno, nemusí. A hlavně tam nikdy někdo nemusí tu televizi chtít pověsit. Jo, to je další věc. Takže prostě to je moje motivace k tomu, jako proč si můžu dovolit občas napsat nějakou strašnou prasárnu. Protože prostě to nedělá špatnou hru. A teď tady mám otázečku. Myslíte si, že špatný kód nutně znamená špatnou hru? Tak já už jsem vlastně řekl, že asi ne, že jo, ale... Příklady mám super příklady, akorát to o nich nesmím říct, že jo. Ale každopádně, jako z her, na kterých jsem dělal, tak je tam jedna velice známá, velice úspěšná a ten Cowbase je to nejhorší, co jsem kdy v životě viděl. Tam prostě jako, teď asi teda spíš pro programátory, ostatní nevím, jestli vám tohle něco řekne, ale řekněme, že ta hra je RPGčko.
a že je real-timeový. A jsou tam souboje a ty postavy mají nějaký staty. Nějak můžou si je vylepšovat, můžou si nahodit buff, který trvá třeba 2 sekundy. No a ta hra třeba dělala to, že v každém updateu, to znamená každý snímek, co vykreslovala, přepočítávala staty všem charakterům, co v té hře byly. Každému jednomu do posledního. Jako toho se zbavit, to no, vám nepřeju. A teď bych rád tak nějak jako rozvinul tu myšlenku, kdy je v pořádku začít ten kód trošku prasit. Tak jako první příklad mě napadají game jamy. Kolik z vás se tady třeba účastnilo nějakého game jamu? A kolik z vás tam psalo hezký kód? Jenom hezký nebo? No jako takovej, který byste se pak třeba nebáli použít v produkci, dejme tomu. Tam bylo to, že na začátku většinou začíná hezky. Jo. A to je ono. Ale pak to potřebujete dodělat, že jo? Jo. To samý, podle mě jako na game jamu, kde to vás extrémně tlačí čas, stejně se to nejspíš už nikdy nebude rozšiřovat, prostě potřebujete to teď dát ven, tak to samý podle mě by minimálně mělo platit o prototypech. Protože za mě prototyp by se měl udělat, vzít si z toho poučení, zjistit si, jestli ta hra je třeba zábavná, ten náš nápad, a pak to zahodit a začít to psát znova čistě. Tím pádem, jako když dělám ten prototyp a chci co nejrychleji zjistit tu zábavnost svého nápadu, je OK to úplně nabastlit jakýmkoliv způsobem, jenom abych si to vyzkoušel. No, pak tady další bod, ten je zajímavější, a to jsou hotfixy. A hotfixy, ne nutně, samozřejmě, jakoby, co jsem asi zapomněl říct, vy ten špatný kód nechcete psát nikdy, reálně. Ale měla by to být jako poslední zbraň ve vašem arzenálu, kterou vyndáte, když všechno selže, a v tu chvíli to tam odpálíte a doufáte v nejlepší. A v hotfixech z jednoho jednoduchého důvodu mám hru, jde patch, mám naplánovanou nějakou certifikaci, kam se to musí zítra poslat, musí to projít přes QA, najdu chybu, když ji chci opravit tak, abych udržel kvalitu kódu, bude mi to trvat 3 dny. Když tam na hardcodím 2 hodnoty, mám to za 5 minut. Jo, takže v tuhle chvíli je za mě OK to tam prostě na hardcodit. Dámhle náš CTO na mě nevěřícně kroutí hlavou. Já to znám. No. Další věc. Performance. Protože, jak už jsem říkal, když jsem říkal, čím se hry lišejí třeba od bankovní aplikace, tak je tam tlak na to, aby ten kód byl efektivní, ne nutně hezký. Čili prostě, když budu mít něco, co mi prostě kus kódu, počítám ten snímek, že jo, té hry, chci ho vykreslit, mám krásný kus kódu, učesaný, prostě je to na 2 řádcích, mám tam všechno krásně pojmenovaný, jsem s tím spokojený a bere mi to 15 milisekund z toho snímku versus tam namlátím nějaký úplně šílenosti, nedá se to po mně přečíst, ale bere to 5 milisekund. Tak jako prostě, pokud je to někde, kde se to počítá každý jeden snímek, není to někde schovaný za loadingem, je to třeba core loop té hry, který běží pořád. Vždycky tam chci mít ten vošklivý kód, který je rychlej. No, chceš? Pak jsou případy, kdy přesně jako udělám nějakou jednoduchou featureku, kterou vím, že jednou udělám, někde ji přidám, a tak tam bude, dokud ta hra nevyjde. Nebude se na ní sahat, a když se na ní bude sahat, tak se nejspíš smaže a udělá znova. Tam zase za mě nemá cenu okolo toho stavět extrémní složitý systém jenom proto, aby to prostě bylo skvělý. Když jsem schopný to udělat tak, aby to bylo efektivní, aby to nezasahovalo třeba někam, kde už by to vadilo, jo, prostě někam do velkého kódu té hry, kde prostě si udržím tu kvalitu toho kódu, často se tam sahá, tam úplně ne, ale když je to něco nezávislého vedle, vím, že na to nebudu muset sáhnout a vím, že prostě udělat to s tou jakoby menší kvalitou nebude trvat třeba 1/10 času, tak za mě je to něco, co za to stojí. A pak je tady speciální případ, prostě nevím, jak to napsat líp
Ale nějak jsem to napsal a ono to funguje. To není ideální tohle dělat. Ale za mě zase, kolikrát je lepší prostě tu věc v té hře mít a funkční a nebejt spokojený s tím, jak jsem to udělal, ale mít to tam, než se snažit udělat tam něco šíleně hezkého, ale vlastně to nikdy nedá dohromady. Já tady asi zase použiju příklad. Asi jako spousta z vás, no spousta, vlastně tak třetina to byla, si doma po večerech občas jako zkouším udělat nějakou svoji hru, prostě která bude podle mě, bude krásná. A to byla jedna z motivací, proč jsem o tom dneska tady chtěl mluvit. Protože strašně často jsem dojížděl na to, že jsem tu hru začal dělat. Měl jsem nápad a říkal jsem si, to je dobrý nápad, nebudu to prototypovat, rovnou začnu dělat hru. A začal jsem stavět strašně krásný, strašně propracovaný systém. Byl jsem s tím hrozně spokojený. Trvalo mi to 2 měsíce. Pak jsem to dopsal, pustil. A konkrétně tohle byl v jedné hře, kde jsem měl takový specifický movement po gridu. A ovládalo se to kontrolerem. A bylo to šílený, když jsem to spustil. Vůbec se to nedalo hrát. Říkám, dobrý, kouk jsem do kódu. Kód byl hezký, ale... Říkám, ale zjistil jsem, že když bych to chtěl udělat tak, jak jsem si vlastně udělal sám ten feedback, že to je nehratelný a kdybych to chtěl udělat líp, takže to můžu zahodit a začít znova, protože jasně kód má být jakoby udržitelný, rozšířitelný, ale tohle bylo naprosto mimo. A vlastně kdybych tu věc naprasil celou do jednoho updateu v jedné kláse tenkrát, tak jsem ji měl prostě za 2 dny hotovou, mohl jsem zjistit, že to nefunguje, mohl jsem to za další 2 dny přepsat. A asi bych stejně jako hru nevydal, jo? Protože už jsem takhle začal asi 10krát a nikdy jsem nic nevydal. Ale tohle bylo jedna z věcí, kdy jsem si řekl, počkej, jako ty si tady děláš něco doma pro zábavu a vlastně se to snažíš psát pomalu líp, než když děláš kód v práci, kde tě kontrolují ostatní. Protože prostě chceš psát hezký kód, ale ty jenom píšeš hezký kód a neděláš hru. To psaní toho ošklivého kódu sebou nese rizika. Je jich hodně, ale za mě nejvážnější 2 jsou to, že se to prostě začne nabalovat. Vy prostě půjdete a v tu chvíli, kdy jako si řeknete, dobrý, tohle tady jako nějak vohnu, vystoupím z toho systému, co mám a rychle si tohle udělám, tak jednou je to fajn, po druhý to může být OK a pak zjistíte, že z vašeho hezkého kódu už je hromada, no nechci říkat čeho, a vlastně už nemáte motivaci to psát dobře, protože už tam máte toho špatného tolik, že vlastně přidat tam další malý špatný kousek vás netrápí. Většinou to skončí tak, jakože je to celý špatný a můžete to taky zahodit. A pak to, co je důležitý, prostě zatáhnete si tam zbytečnou složitost. Prostě ty problémy, které ve hrách a v programování obecně řešíme, mají nějakou implicitní složitost, který se nedá vyhnout. A už ta nebejvá úplně malá. Takže jakákoliv přidaná navíc, to jenom komplikuje a kde to jde, tak se jí chceme vyhnout. Jak psát ten špatný kód bez toho, abyste se setkali s některým z těchto efektů nebo s nějakým dalším? Prostě jak to psát tak, abyste s tím mohli být schopný žít? Strašně důležitý za mě jsou komentáře. Ale ne klasický programátorský komentáře, jak jsou tady na obrázku vpravo. To je jako za mě naprosto skvělý přirovnání, protože s tím se setkávám v kódu dnes a denně. A ve chvíli, kdy už píšete ten kód a víte o něm, že je špatný, a to je strašně důležitý, a vlastně asi nejdůležitější z toho, a chybí mi to tam, vy si musíte uvědomovat, že teď jdete psát špatný kód. Protože když ho píšete nevědomky, tak všechny ty špatné věci, které to sebou může přinést, to přinese. Vy prostě musíte si být vědomí toho, teď jdu psát ten kód, který vím, že bude špatný, nebude ideální, vím o tom a budu s tím pracovat. A ty komentáře, jak by za mě měly vypadat? Zase, tam, kde udělám nějaký hotfix nebo něco podobného, asi nebudu prostě dělat velký dokumentační komentář nad celou metodou, který mi to krásně popíše. Ale za mě je extrémně důležitý dát komentář přímo do toho místa, kde jsem udělal něco, co je špatný, co není na první pohled zřejmý, co dělá, a důkladně a pořádně to tam vysvětlit. Aby až to za půl roku najdou, nebo mi dej bože za rok to najde někdo jiný, aby ten člověk prostě měl aspoň šanci.
Pak je dobrý vědět o tom, kde jsem tyhle věci dělal. To znamená nejen, že si tam dám komentář o tom, co jsem tam udělal a co to dělá, ale nějak si to označím, ideálně takovým způsobem, abych to pak z toho kódu byl schopný vygenerovat. To znamená, vymyslím si nějaký tag a ten tag tam vždycky napíšu. A pak prostě, když používám nějaký verzovací software, tak mi z toho vyjede seznam, kde tyhle věci mám a jsem schopný vždycky jako dohledat ty věci, že tam jsou, jsem schopný to adresovat, když to je potřeba. Pokud někde napíšu něco šíleného, je to velký projekt, je to zakopaný někde hluboko a já to neoznačím, může to tam začít způsobovat problémy. Pravděpodobně to tam začne způsobovat problémy a já to budu dlouho a složitě hledat. Takže vždycky mít označený, jo, tady prostě jsem šel a tady jsem udělal kravinu. Další, co s tím souvisí, je vědět, proč to dělám. To znamená, měl jsem tam nějaký důvody, určitě existují i další, proč teď ten kód nepsat tak ideálně, jak bych chtěl. Ale furt je dobrý vědět, než se na to zase za měsíc podívám, proč jsem ten kód nepsal tak ideálně. To znamená, můžu si to označit, můžu jako vlastně mít kvantifikovaný i ty tagy. My jsme to třeba na posledním projektu dělali. Vysloveně jsme používali, asi každý jako si občas někam napíšete tudučko, že jo? Tak my, když jsme takhle měli nějaký kód, který nebyl ideální, tak jsme to měli rozšířený a psali jsme tam, kde to bylo úplně špatně a byl to přesně nějaký hotfix za 5.12 a potom updateu jsme se ho chtěli okamžitě zbavit a vlastně to bylo něco, co by nikdy se nemělo v ideálním světě dostat ven, tak tam jsme dávali fix me. Umění závažných věcí jsme dávali, co jsme dávali? Jo, hack. Prostě kde to bylo nějak nahackovaný, ale vlastně to nebylo nějaký potenciální riziko, že to tu hru rozbije, jenom to bylo napsané prostě neideálně, protože se chvátalo cokoliv. A poslední, co jsme používali, co byla nejmenší závažnost, tak to bylo ugly. Prostě kde ten kód vlastně nebyl vysloveně špatný, ale jenom jsme nebyli spokojení s tím, že v tom stavu, v jakým je. A poslední, co k tomuhle mám, nesmíte to přehánět, což jako souvisí s tím efektem té nabalující se sněhový koule. Když to budete přehánět, spadnete do té spirály a už jako píšete jenom ten špatný kód. Jo, tak tady mám hezký příklad, na co si ještě musíte dávat pozor. A to jsou věci, jako řeším problém, nedaří se mi vyřešit. Jasně, tady Stack Overflow nebo podobná stránka, fórum, kde někdo to řešení už našel. A já ho vemu a použiju. A na první pohled dobrý, že jo? Tak jako prostě svítí to přibližně tam, kde má. Ale já vlastně, když na co se podívám, tak jako asi to nesvítí úplně tam, kam má. A vlastně nevím, proč to svítí. Protože jako normálně k těm světlům v autu, že jo, vedou nějaký dráty. Vím, kudy přibližně vedou, dá se to najít v manuálu k tomu autu. A tady jako, Bůh ví, to může mít vlastní baterku, může to tam být někde namotaný, někam, kam nemá. A takhle přesně já si to vlastně představuju, když vemu kódu ze Stack Overflow, úplně mu nerozumím třeba v horším případě a nějak, a pořádně ani nevím sám jak, ho zapojím do svýho kódu. A tam mi vznikne něco takového, akorát to není tak hezky na dálku vidět. Takže věci, co nikdy nedělejte, když budete psát špatný kód. Jako nepište ten špatný kód obecně, když nemusíte, ale tohle, když už musíte, nedělejte. Nikdy nepoužívejte kód, který mu sami nerozumíte. Protože když mu nerozumíte teď, nebudete mu rozumět ani za měsíc, ani za půl roku. A až tam něco přestane fungovat, a ono přestane, tak to nebudete schopný řešit. To samé, když píšete špatný kód a víte o tom, furt se ale snažte ho napsat co nejlíp. To znamená, jasně, chci tady něco obejít, něco nahackovat, udělám to, ale furt prostě používat takové ty dobré věci, jakože pojmenuju proměnný a funkce tak, aby to dávalo smysl a ten, kdo to po mně četl, potom věděl. Aby to prostě nebyl kód, na který se podívám a já možná vím, co dělá. A když se na to podívá kdokoliv jiný, tak absolutně netuší. Jasně, mohl by vás zachránit ten dobře napsaný komentář, ale ideálně se furt snažit ještě před tím komentářem
to napsat tak, aby ty ostatní měli šanci. No a s tím souvisí i to, nikdy nepište nic, čemu vy sami za měsíc nebudete rozumět. Protože v lepším případě to najdete za měsíc. V horším případě vás to potká za rok. A co byste si tady z dneška měli za mě odníst je to, rozhodně se neřiďte tím, co jsem vám tady dneska říkal. Pokud máte už něco, co vám funguje a jste s tím spokojený, tak je zbytečný do toho šahat a začít tam zbytečně prasit, protože prostě tady vydáte tuhle věc o 2 hodiny rychlejš. To nebylo to, co jsem se vám snažil říct. Co jsem se vám snažil říct, bylo to, když už musíte, nebojte se to prostě napsat špatně v tu danou chvíli. A buďte si toho vědomí a připravte si tam všechny ty věci pro to, aby se vám s tím do budoucna jako dalo nějak pracovat. Tady ještě uvádím zdroj. Vypůjčil jsem si nějaký definice ohledně toho dobrýho kódu, ne ohledně toho špatného, od pana docenta Lubomíra Buleje a jeho přednášky Doporučené postupy v programování. Dá se to dohledat na webu. Pokud by vás zajímalo, jak psát ten dobrý kód a jak to dělat snadno, tak velice doporučuji, protože je to zajímavý čtení. A to je za mě všechno, takže pokud máte někdo nějaký dotaz, tak jsem s ním. Delay. Je delay dobrý kód nebo špatný kód? Aha. Jakoby, já jsem se schválně nepouštěl do konkrétních věcí, protože programátoři jsou taková sorta lidí, že posaďte 2 programátory ke stolu a nechte jako se bavit o tom, jak mají vypadat složený závorky. Jestli mají být na novém řádku nebo na stejném, kde jste napsali podmínku. A každý vám řekne něco jiného. Za mě osobně je delay špatný, ale jako cíleně jsem se nechtěl pouštět do konkrétních věcí. Tak fajn, tak jestli je to všechno, tak já vám děkuju. A...